Takže zdravím všechny, vidíte u hry jménem Two Point Hospital, což je hra, ve které si musíme udělat svoji vlastní nemocnici, která bude léčit naše městečko. A samozřejmě se musíme nechat překvapit, jak budu dobrý doktor. Oh, lidi, já jsem měl jedničku z biologie. Vím, že většina z vás mě nebude věřit, že jsem měl jedničku z biologie, ale měl jsem jedničku z biologie. Dobrá, takže tady bude naše nemocnice. A když se podíváte, tak tady máte normálně to město v okolí. To je geniální. Ok, na začátek já se bych měl tady někam dát recepci, když o tom uvažuju. Bože, víte co, dáme recepci nějak tak, to bych chtěl úplně i jo. Počkat, aby to bylo symetrické. Ta hudba. Oh. Jo, takže bychom mohli dát tu recepci nějak takhle, protože oni takhle přijdou a v momentě, když se ty dveře otevřou, tak už budou ty ženský na ně naštvaně čumět, kdyby z něco udělali špatně. To potřebujete, chcete ideálně co nejvíc lidí odradit, jo? Takže teďka tady musíme koupit nějaký asistent. Dáme toho nejlevnějšího, zase jako sakra. Lidi, já nemám úplně tady ten budget vysoký. Jo, tak jo, běž, dělej, sedni si tam. A to je voda. Ukáž, jak vypadáš. O můj bože, prosím tě, dívej se na mě. Nic proti, jo, kámo, vypadáš skvěle. Ale radši sedíme na ty dveře. Dobrý, takže jdeme dát první místnost. Tady tohle typu, že nejspíš bude místnost, ve které budeme kontrolovat stav těch pacientů. Jak bychom to měli udělat? Asi takhle, že? Já nevím, jak by měla být velká. Tady máme dveře. Dobrá, tak jo, dveře uděláme nejspíš. Neměli bychom někdy mi uchrnout, já čekám, když o tom uvažuju. Možná jo, že? Jo, jasně, takže tady máme konzultaci. Aha. OK, jasný, dáme tady ještě nějaký kabinety, proč ne? A můžeme ještě dál něco tady dávat? Jo, můžeme tady dát i koš. OK, ten dáme tady někam do rožku. A nějaký okna bychom se mohli dát, že to tady není takový depresivní. OK, tak ne, žádný okna tady nebudou. Jo, takhle dovnitř bychom mohli jedno okno. Hasičák sem dáme, popřípadě nikdy jako nikdy nevíte. A jednu obří kytku. OK, a to mám. Tak jo, máme to. Strašně se mi líbí ta hra, jak je udělaná zatím, jako co se týče těch animací. Ale jedna věc, co vám musím teda říct, že ten koberec je hnusnej. Ten koberec je pak odporný, proboha, proč by tohle někdo chtěl. Dobrá, takže doktory. Tady máme, takže můžeme 4 hvězdičky, nebo 1 hvězdičku. Kamo, víš co? Hele, potřeba, aby ten doktor byl vtipnej, ukáž, jak vypadáš. Ale vypadáš jako takový sympa... Dobrá, nemusíš čuchat, prostě nech tu kytku na pokoji, OK? Bys si sednout. Ne, to neopak, že? Počkat, tak to je blbý. Jak se to otáčí? Jo, běž, takhle. Hej, kam jdeš? Kam jdeš, kámo? Hej. Pojď zpátky do práce. Ty si myslíš, že tě tady platím, myslíš, nic? Dobrá, nemocnice už je otevřená. Kamo, prosím tě, ježišmarja. Ty máš být ve své kanceláři, kámo, ber tohle profesionálně, dělej. Jo, tak jo, takhle ho zvednu, tak a běž makat. Běž makat, už máš prvního, už to blíží. Tak jo, otevřeš mu. Welcome. Vítej vevnitř. Dobrá, tak co tě trápí, život tě trápí, jo. Tak denně $500, tady máš prášky a bakšus. On mě pak dal 5 kilo. Já jsem dal, to je reálný život, jo. Co pro boha řešit? Farmacy required, OK. Jo, takže teďka on si potřebuje tady koupit prášky. No, víte co, dáme farmací ne tady takhle bokem, ať to rovnou můžeme milkovat, protože ti doktoři samozřejmě potom budou mít, OK, tak já co mám udělat tady, já vůbec nevím. Co tady dál vůbec? OK, měli bychom tady možná to trochu ještě ozdobit, že? Ať to vypadá trochu důležitě. A jako nemáme tady ještě třeba něco jiného? Ne, nemůžeme. Tak jo, můžeme tady dát nějaký kytičky, se to udělá všem radost, jo? A tady, jasně, tohle je dávkovač. Ne! Sakra! Já to mám zrušil. Počkat, tak to pauzneme. Pojďme tu farmacii udělat ještě jednou. Uděláme ji tady nebo ne? Já bych ji tady udělal. A možná ji uděláme trochu menší. A hudba je dobrá náhodou v tom pozadí. Že tohle je nějaká automatická farmacie. OK, nechceme tam dát aspoň nějakou kitku nebo něco. My tady dáme ty file kabinety. Jakou kitku bychom se mohli dát, že? Takhle do rohu. My tady mohli k tomu čuchat. Tak jo, tady máte 2 kitky. Tak jo, máme to. Hotovo. Zase opět hnusný koberec, ale OK. Dobra, potřebujeme teďka nrsku. Dáme tady tohle. Víte co, tady tohle vypadá, že má trochu víc hvězdiček. Pojďme tady plcnout. Tak jo, běž dovnitř. Já nevím, jestli jsi chlapnou ženská, ale víš co, ono je to jedno. My jsme tady otevření ke všemu. OK, hotovo. A co vy tady děláte, sakra? Nechcete jít třeba send home? Ne, měli byste si jít koupit. No, to je ono. Běžte si koupit nějaký prášky. Jo, tak jo, tady máte ten dávkovač, takže běžte do něho rovnou. Jo, ona vám tam sestra samozřejmě poradí. Tak, já nevím, neptejte se, proč nás to děláme. To je všechno all natural, jo, 100% bio, nemusíte se bát. Jo, už tam ukazuje, ne úplně na tom přemýšlet, co se stále za krastavy. To je takový moderní shake, jo. Osobně bych si to nikdy do sebe nedal, ale víte co, jelikož jste dali jenom $500, ne 1000. Tak máte na výběr. Tak, pěkně to do sebe lupni, no to je ono. Možná z toho bude intenzivní průjem, možná budeš blít. V případě, že za týden budeš ještě žít, tak se vrátí a přijď si pro naši dávku. Čau. Dobrá, co tady tenhle, kamo? Status, jo, vy čekáte. Ne, takže ono to trvá. OK, potřebuji tady ještě nějaký uklízeče. Víte co, uklízeče dáme 5 hvězdičkový, protože důležitý, aby bylo tady všechno čistý. Čekárnu, to bychom tady taky mohli udělat, že? Čili bychom měli tady udělat takhle. Jo, on se půjde sednout, to je dokonalý. Tak jo, tady dáme i takhle koš někam. Yes. Tak jo, snack machine, co vy na to? Ne, snacky tady nedáme. Dáme snacky sem, tady bude tady ta hlavní milk část, jo. Jak máte vždycky takový tu dojící část pro pacienty, je to hrozný tomu tak říkat, ale chápete, tak to myslím. Tohle ta dojící část, jo. Tady budou čekat, co tady tohle vůbec? Nevím, si to sem dáme.
Jaký kytky bychom se mohli dát, že? Hele, my budeme moderní. Budeme tady mít všechno, co můžeme. Jaký kam jsme dělali ten odpadkový koš? Bychom mohli dát takhle bokem, že? A ještě hasičák, po případě nouze. Ježíš, vy zase potřebujete odpočinky. Žádný odpočinky tady nebudou. Ježíš, vy potřebujete další rumku. Jo, takže to je odpočívárna pro stafáky. Je jasné. Dobrá, to bychom mohli dát někam dozadu. Já nechci, aby to bylo zase jako zbytečně moc na očích, že? Ale děláme to velký, bude to pěkný. Tak, OK. A co tady ještě dál můžeme udělat? Dáme tady fakt jako takovou velkou chill místnost, co by na to? To by mohlo být dobrý, že? Tak jo, samozřejmě tady budu mít i svoje jako kdyby vlastní. Budete mít strašně moc kytek, protože my jsme sakra bohatí, jo. Ale stafáky se musíme starat dobře, jinak by nám tady nepracovali. Jo, a ještě nějaký zámky, že bychom tady měli dělat, že? Jasný, protože když tam přijdou, tak aby se tady mohli dát svoje věci, které máme blízko sebe, aby jsme jich tady mohli dát co nejvíc. Tak, jako zatím to nevypadá vůbec špatně, že? Zatím je to v pohodě. A žádný stůl tady není. Musím mi to zdát. Ne, není. Tak. Ok, trochu tohle ještě posuneme, aby tady bylo místo pro všechny. No, myslíte, že se tam dostanou? Asi jo, že. Ale to uvidíme. Když tak tady potom dáme další. No víte co, dáme to už rovnou teď. Tady budou další lokry. Protože samozřejmě chceme. Ježiš, já doufám, že neutrácím tady zbytečně moc peněz, že on teďka uvažuju. Super. Lidi, tohle si myslím, že bude fakt krásná místnost. Fakt jako chill. Jo, to potřebujeme. Potom by tady chtěl třeba stůl nebo něco ještě jiného dodělat. Ale hlavně, že tady mají všechno, co potřebují, překvapivě. Mají tady hodně kytek, takže by neměl být spokojený. Dobrý. Potřebujeme Ježíš toaletu taky. Toaletu chápu. Dobra, toaletu uděláme takhle. Jako toaleta by měla být někde na oku, jestli se nemýlím. Že bychom to mohli dát sem. Jo, tady jsou záchody. OK, nemáme jich tady udělat třeba trochu víc? Jo, jo, super. Tak máme tady tři záchody, to by mělo zatím stačit. Tady dáme takhle tři umyvadla, nebo dvě jenom. Jo, tady dáme odpadkový koš. Tak jo, ještě kytičku tady dáme. Nice, podívejte na to, to vypadá dobře, že? Já vím, že teďka to vypadá jako, že to místnost uprostřed ničeho, ale nebojte, postupně to bude dávat smysl, jakmile toho tady postavíme víc. Když tak tady uděláme ještě větší tu místnost. Dobrý, takže všude bychom měli mít zatím všechno. O ne. OK, takže momentálně vyděláváme 12 000 měsíčně a proděláváme 5 000 dolarů, což je tak 200 000 plus minus. Jestli můžeme počítat 250 tisíc a proděláváme tak 100 tisíc, takže jsme v profitu, jsme v plusu. Jo, takže my teďka budeme potřebovat nejspíš další místnosti, že? No ne, to mi neříkejte ani. Tak jo, co dalšího? Generální diagnóza. OK. Zajímavé. Dobrá. Jak to tady uděláme vůbec? Nejspíš takhle bychom tady měli udělat další místnost. Já tam dáme lavičky. Wow. Tak já vůbec nevím, co tady teďka děláme. Já vůbec nevím ani, jak hlavně ty místnosti by měly být velký. Takže tomu uvažuju. Jasné. Když že tady nemůžu dát třeba kancelář. Já předpokládám, že doktoři by taky chtěli třeba tady sedět nebo ne. Jako asi jim to jedno, že budou stát. Jako mě to nevadí, že jo, když to nebude vadit jim. Tak jo, a dáme tady nějaký kytičky a tohle asi zatím momentálně všechno, co můžeme tady dát. Takže tohle můžeme otevřít a budeme tady nejspíš muset dát ještě jednoho člověka, že? Nějakého doktora. Dobra, tady budete potřebovat. A co tady budeme potřebovat? Dobra, takže teďka je důležitý expandovat místnost, takže musíme dát ještě jednoho doktora. Dáme nějakého dražšího doktora tentokrát. Jo, tohle je specialista. Tak jo, tohle plcneme sem. Wow, tak tenhle je hodně dobrý. Sice hodně drahý, ale vypadá hodně v pohodě. Tak jo, musíme tady dělat ještě jednu místnost na diagnózy. Jo. Super. Tak tady uděláme zase kancelář. To uděláme takhle nejspíš. Tady dáme takhle ty kabinety. Mě to působilo, že je to důležitý, jo, tady. Jakože se o ně staráme, jo, že víme všechno samozřejmě. Tak je odpadky, hasičáky taky potřebujeme. Trochu tady ozdobíme, že? To vypadá tak prázdně. Tady. A zatím to je asi všechno. Víc to tady nebudeme dávat. Jak říkám, postupně ty místnosti budeme potom upgradeit, takže budou lepší a lepší. Jo, a potřebujeme tady nejspíš ještě jednoho doktora, předpokládám. Takže doktor, jo, takhle, tenhle. Tak jo, ženskou tady dáme, aby jsme byli, aby to byla ekvalita, jo, máme tady jenom samý chlap, ježišmarja, proboha, co tady děláte, hoši, okej, okay, jo, dívej se mi do očí, kámo, dívej se mi do očí, chcípneš, chápeš to, hej, přestaň, uvědomuj si, co teďka, a jo, dobrý, tak dělám si srandu, budeš v pohodě, tak jo, čau, bude to 300 dolarů, to je jenom sedmička, to je v pohodě, to jsou drobáky, ne, možná bychom tady měli ještě víc laviček, když o tom uvažuju, dáme, víte co, dáme tady ještě jednu, a sem ne, sem dáme, když tak nějaký kiky, nějakou kytičku sem plcnem, tak, vy tady čekáte, a tady tohle vůbec nikdo nevyužívá, sakra, jak to, ach jo, a co ty sneky, to taky nikdo nepoužívá. A ne, to jsem nechtěl udělat. Dobrý. Je, tady už kecají, tady už mají prozoru na pauzu, to je super, jo, a vy jdete teďka na záchod, jo, nebo co tady děláte, dobře. Je trošku možná divný, jak jsou tady furt otevřený dveře, když o tom uvažuju. O ne, vydělávám tak málo? Jak to? Jo, vy potřebujete další místnosti, no to je super, ale proč vydělávám tak málo? Já jdu do minusu normálně. Tak jo, potřebujeme bardu nejspíš, což je místnost, kde budou lidi odpočívat. Dobra, tak jo, dáme tady zatím dvoje postele. Nevím, kolik bychom jich tady ještě mohli narvat. Ona je to celkem malá místnost, že? Já jsem si to vůbec neuvědomil. On už jde dovnitř, já vím, kámo, počkej. A jo, oni musí nastupovat totiž z boku. Jaj, tak to chápu. Takhle by to bylo v pohodě, že? Myslím si, že jo. Dobra, tady dáme takhle lokry, takže tady si lidi potom odloží svoje věci, v případě, že to bude potřeba. Možná jsem to měl udělat trochu větší, že tohle místnost. Já si to vůbec neuvědomu, ale tohle je hodně důležitá místnost. No, to už teďka řešit nemusíme, že? Tady, hele, dávám tady upgrade, tak jo, běžte. Jo, takže tenhle typek už tady jde pracovat. What? Ty jsi náhodou? Jo, ty jsi totiž sestra. Jasný, takže vy se tady budete jako střídat, nebo já vůbec ani nevím, co se tady sakra děje. Akorát tenhle 6 000 jsem si ho dostal, cože? 6 litrů za léky. O můj bože, wow,
Co se tady sakra děje? Už takhle svítíte. O ne, deluxe. Aha, takže vy potřebujete další rumky, to mě ani neříkejte. O, to jsou 20 litrů. No tak to je skvělý, no. Kde mám sakra kozí 20 litrů? Jako tady někde nahrabat. O můj bože. OK, dobrá, tak jo. Tak tohle bude hodně zajímavé teda. Dobrá. Hele, uděláme to tady, zkusíme tady zase udělat opět nejpříjemnější, co to jde. Dobrá, deluxe je tady otevřený, takže jestli potřebujete někdo, tak můžete teďka jít. Já tady ještě rovnou udělám takhle dvě čekárny. Po případě, že to bude problém. O, co to za zvuk? Někdo. Jo, aha, ježiš, jenom se suší dveře. Teda suší se jenom v ruce. Já už jsem doufal. Ježiš, přestaňte se tady furt hádat, proboha, běž. Máme tady hodně místností, ale myslím si, že málo lidí. Jo, takže tenhle týpek už se tady převlíkal. Už tady spí. Oni už tady normálně spí, jo. Jo, jasný. Hej, co ty? Co se sakra stalo? Jo, on potřebuje pomoc. Dobrá, jo, sedni, ty neumíš sedět. Oh, už jsme plní. No tak to je. Tak to je dobrý, no. To je skvělý, že už jsme plní. A víte co, možná tady tohle posuneme dozadu a celou tuhle velkou část uděláme. Jo, edit, dá se to nějak editnout? Jo, takhle. Tak jo, teď by to mělo být už větší. Jsme teda předpokládám, že to bude stačit. Tady všichni potřebuje teďka být na odpočívárně. Já bych strašně rád jako tady trochu minimalizoval ztráty, jo, když už jsme tak luxusní. O ne, tady se nevleze jedna postel se tady nevleze, tak víš co, tak budeš takhle. Jo, super. Tak jo, výměna oblečení bude tady. Myslím si, že teďka toho je tady akorát. Ještě teda nějaký lokery tady musíme předělat, protože předpokládám, že tady lidi asi budou chtít co nejspíš uložit svoje věci, když jsme u toho. A já mám pocit, že to je úplně všechno. Ještě tady dáme extinguisher někde. No, super. Tak jo, pojďte dovnitř, už je to otevřené. Stalo to pekelně moc peněz, takže doufám, že z toho budete něco mít. Jo, tak jo, už jsou už tady. Co tady děláte? Jo, vy jste pacienti. Aha, ježíš, aj tenhle týpek. Oni mají nějakou zácnou nemoc totiž. A, $10. Krása, viděli jste to, tak já jsem tam už někdo něco koupil. Jo, ty jsi zmatený, že nevíš, kam máš jít, nebo. Hele, já vím, kam máš jít, jo. Jako, jo, ty tady budeš takhle čekat a oni teďka tady musí zavolat nějakého doktora, který vám to přijde udělat, jo. No, potřebujeme podle mě víc doktorů. A přemýšlím teďka, jak to vyřešíme, protože těch doktorů tady potřebujeme asi o dost víc. No, oni jsou. Kde jsou vůbec všichni? Jo, tady už je doktor, podívejte. Už přišel doktor? Tak. A no, super. Tak jo, už ho jdou vyléčit, on se tady fetuje nějakou kytku, nevím, tak schválně, to jsem fakt zvědal teda, co se z tohohle stane, pro boha, jamo. No, o můj bože, OK, jo, to je, to je normální. Aha, jo, to je totiž 3D, to je 3D print, hlavy, jo, to musíte, to je nová technologie, dobrý, pohodě. Jo, jako dávej, tak jo, vypadni. O, privátní? Kongratulace, tvoje nemocnice má jednu hvězdičku. Aha. Dobře, je hodně nevyužitýho prostoru, že? Když se na to tak dívám. Zatím tady tohle, já nevím proč, jako on je taky rozlehlý. Jo, tady vzadu, ale to dává smysl, jo. Tady máme vzadu prostě tu lékárnu. Ty, ale máme tady hodně nemocných lidí, ono se to nezdá, budeme to možná muset ještě celý zvětšit, když se na to tak dívám. Možná ještě tady tuhle celou část taky zahrdeme. Jako zatím je to celkem pěkný, ale. Dobrá práce, už jsme vylečili 20 pacientů, super, tak to jsem rád, no. Jo, tady máme, jasně, tenhle typ asi nejspíš tady furt chilluje, že tady pobíháte úplně zmateně. Tak jo. Možná tady ještě bychom něco mohli dát, že? Tady tohle vidím, že je to taky nevyužitý prostor. Možná nějakou novou věc? Wow, OK. Aha, takže my se posouváme teďka do většího města? Tak to je krutý. To je super. Dobrý no. Jsem super teďka zažral do té hry. Tady super, no, mě to nezajímá. Chci zpátky do svých. Jo, takže máme tady jenom jednu hvězdu zatím, jo. Nic moc. OK, každopádně tohle do mě bude oficiálně šet, takže díky moc, že jste se dívali. Jestli vám tady tohle líbilo, nebo jestli byste dejme tomu chtěli vidět nějaký pokračování nebo nějakou sérii z téhle hry, tak určitě lajkujte, nezapomeňte hodit tady odběr na tenhle kanál. Budu se tam zvážit, každopádně ještě jednou díky. A bude super nás těšit, že videa. Tady zatím, čau.